Čau. Tak jsem tady zas. A jsem tady z toho důvodu, že mi psalo plno lidí, jak má reagovat, když jim píše jejich ex, jestli se k němu mají vůbec vrátit, nebo prostě nevěděli si rady, jo. Můj názor na to je to, že já bych se ke svému ex jako v životě nevracel. Protože to je úplně stejný přirovnání, jako když si pustíš jeden film a budeš si ho pouštět třeba 10krát dokola, jo. Poprvé nevíš, co se tam bude odehrávat, prostě je to pro tebe nová věc. Jo, jdeš do vztahu s vědomím, že to bude něco dobře, něco špatně. Ale když si ten film zhlídnej znova, tak už víš, co se v tom vztahu bude dít, co se v tom filmu, co se v tom filmu bude dít. Tím pádem musíš očekávat od vztahu, který jsi měl, to samé jako od toho filmu. Už budeš vědět budoucnost a říkám ti, že ten člověk se nikdy nezmění. Ten člověk má svou hlavu, svůj cíl. Píše ti jenom z toho důvodu, protože mu chybějí ty hezké vzpomínky, co jsi zažil s tebou. A nezajímá ho tvoje budoucnost nebo něco. Jo, možná má nějaký snahy se v něčem napravit. Ale říkám vám, nedělejte to lidi. Nedělejte to. Ten člověk vám ublíží ještě víc, protože když mu povolíte, on ten člověk systematicky ví, že když mu odpovíte, tak vás má ve své kontrole. A bude si s váma dělat, co chce. Neberte to špatně, ale je to fakt velká hloupost tohle co dělat. Ten člověk už vám jednou zničil život, tak vám ho může ničit dál, protože ví, že vy mu polevíte v jeho prospěch. Nikdy se k nikomu nevracejte. Ano, neříkám, pokud to byl člověk, který vás miloval a vy jste ho odkopli, protože jste nevěděli, co jste chtěli. A milujete ho pořád. Tak tomu zkuste dát nějakou šanci. Ale pokud je to člověk, co vám totálně zničil život, ani náhodou. Pokud nechcete trpět, tak jak jste trpěli, tak ho prostě vymažte z hlavy. Díky moc.